Vítejte u dalšího dílu podcastu Na vlně podnikání, vaší denní dávky podnikatelského know-how a inspirace. Všechny díly podcastu naleznete na webu navlnepodnikání.cz. Na webu naleznete i možnost položit otázku hostovi, který se objeví v budoucí epizodě. A nyní už tvůrce podcastu Dan Tržil a jeho další host. Tak vážení posluchači, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Na vlně podnikání, dneska s Pavlem Kysilkou. Zdravím, Pavle. Zdravím taky. Abychom to možná uvedli, vy vlastně jste měl nějakou svou kariéru předtím, teď se hlavně věnujete 6D Akademii. Možná řekněte svýma slovama, co je takový účel 6D Akademii. 6D Akademii vzniklo na takovým velmi silným pocitu a zkušenosti jako vrcholových manažerů, který se každý den starají o svoje klienty, o svoje zaměstnance a o systémy. A v zásadě mají šíleně málo času pozorovat to, co se děje ve světě inovací, ve světě biznisu a dokonce v jejich oboru. Ten den, který si může člověk jako vytrhnout a někam odjet, to je obrovská vzácnost a má to cenu zlata. A mně se podařilo se na pár dnů utrhnout, když jsem měl na starosti vlastně celou Českou spořitelnu, dostat se do Silikonu a skutečně tam projít ty klíčové inovativní pracoviště a poprvní vlastně v té biznisové a manažerské roli jsem hůř spal a zatočila se mě hlava. Já jsem vždycky mohl klidně spát, když jsem pozoroval naše konkurenty tady v Česku, byli v zásadě stejně dobří nebo stejně špatní jako my a to platí pro celou střední Evropu. Ale poprvé se mě protočily panenky, když jsem viděl, co Facebooky a Googly a Amazony a všichni další dělají v tom našem biznisu. A dneska vlastně Google už je největším investorem do finančních služeb. Na banku první tam najdeme v tom žebříčku až na 12. a na 13. místě. A mně tam došlo, že by bylo fantastické, kdyby vznikla nějaká tady instituce, která bude pomáhat českým nebo středoevropským firmám a jejich manažerům a vlastníkům vlastně nahrazovat tenhle ten jejich hrozný deficit. Takový ten nedostatek času a nedostatek kapacity a je to docela drahý, ještě navíc teda jako vyjet ven do takového špičkového prostředí. A byl to jeden i z mých impulzů, proč jsem si řekl, že už těch 17 let jako v České spořitelně bylo vynikajících a jako úžasných, ale stačí to. A dostal jsem hroznou chuť něco takového tady vybudovat. A našli jsme partu jako podobně zapálených a uvažujících lidí. A vytvořili jsme vlastně platformu. To není firma, my nikoho nezaměstnáváme, ale máme tam kolem sebe fantastické lidi. Jako je Táňa z Google, prostě jako je Boženka Řežáb, nebo Dita Přikrylová, Josef Havelka a tak dále. Na webu jsou všichni vidět a řekli jsme si, jo, to přesně tady budeme budovat. Jedno místo, kam člověk, firma, manažer, kdokoliv může přijít a dozví se, co se děje a dozví se, jak s tím pracovat. Takže my jsme vlastně udělali dvě věci. Volně dostupný web 6D Hub, který je dneska hodně čtený a kdo chce, tak z oboru zdravotnictví, financí, biznisu, bydlení, čehokoliv si vlastně může číst ze světa ty nejčerstvější zprávy, co se tam děje přelomového a jak se dneska správně říká disruptivního. No a zároveň samozřejmě máme svoji projekční nebo řeknu to transformační entitu, která českým firmám pomáhá transformovat se pro digitální věk. Tak to je asi ten příběh. Mm-hmm. Takže vlastně ta potřeba, co vyřešíte, je přesně jak se říkal, že manažeři nestíhají se nějak jako zkoumat, co je novýho ve světě, co se v tom jejich oboru to a proto se občas prostě přijdou nachytřit na jeden, dva dny k vám, kde vy jim dáte ten výcud a vlastně to dáte. Tak buď můžou přijít se ochytřit, to taky probíhá. Tradičně zvou si nás vlastně na svoje představenstva, jako na to, do těch top jako vrcholových těles. Ale dneska gro naší práce skutečně tvoří ty transformační projekty. Firma si nás pozve, jsou to většinou střední, velké nebo největší a třeba i nadnárodní firmy. Pozvou si nás a říkají, tohle je náš obchodní model. Tohle my dneska vyrábíme, tohle my prodáváme, tohle jsou naši klienti, takhle se nějak prezentujeme v online prostoru, v oblasti PR, brandu nebo marketingu, takovéhle lidi zaměstnáváme, máme tady takovouhle kulturu, takovýhle leadership, pojďte se podívat na nás, kde vidíte největší příležitost pro nás. V
jak se můžeme pohnout dopředu, odstartovat, třeba znovu růst, a dokonce exponenciální růst, nejenom ten několika procentní ročně. Jak změnit naši kulturu, jak naše lidi naučit v různých oblastech té firmy používat nejmodernějších technologií, jako je robotika, umělá inteligence, blockchain, virtuální rozšířená realita, 3D manufacturing a tak dále. Takže my prvně uděláme jako celostní pohled na tu firmu a do nějaké potřebné samozřejmě hloubky a řekneme, tady vidíme pro vás jako tu fantastickou příležitost, kde stojí za to napřít pozornost. Uděláme nějakou analýzu a sestavíme tým, to je ta flexibilita fantastická, že můžete si vybrat v Česku nebo na tom středoevropském trhu nejzajímavější jednotlivce, nejzajímavější malé startupy nebo firmičky, ale i třeba velké renovované partnery. Sestavíme tým šitý na tělo pro takovouto firmu a spustíme tam vlastně transformační projekt. A samozřejmě snažíme se nejít žádným velkým kobercovým bombardováním, ale udělat to, co v té firmě přinese největší efekt na nejbližší období, dejme tomu 1 až 3 let, ale samozřejmě i s tou perspektivou stále zůstat prostě konkurenceschopnýma a zajímavýma, i zajímavým zaměstnavatelem, což je dneska hrozně důležitý. Mm-hmm. Máte tady mileniály, patříte asi tím, kteří mají trošku jiný mindset, trochu jiný myšlení než ty předchozí generace. Jsou to hrozně šikovní lidi a to je jedna z těch i našich rolí, jako najít ve firmě takový přístup jako k trhu práce a k mladé generaci, aby ta firma byla právě pro ně zajímavá, protože to je naše budoucnost. Mileniálové budou v roce 2030 tvořit 70% naší klientely a 70% našich zaměstnanců, anebo spolupracovníků, třeba už to nebudou zaměstnanci, třeba všichni budeme jako na nějaké gigy, pracovat na chvilku jezdit pro Uber, chvilku pronajímat přes Airbnb a chvilku pracovat tamhle pro tu firmu. Jasně. Napadá mě, byla třeba nějaká lekce nebo něco, co se muselo změnit, když se s tím začínali. Mi jasný, že 17 let v České spořitelně jsou ohromné zkušenosti a pak jako začínáte s tím novým projektem. Bylo třeba něco, co jste si na začátku myslel a ono to fungovalo trošku jinak? Ať už jako to, jak to třeba zabalit a najít pro to ty klienty, anebo třeba jak budovat ty transformační projekty? No, já se přiznám, že mě hrozně inspirovala Singularity University. Ona to není univerzita, je to taková vlastně transformačně osvětová vzdělávací instituce, jejím zakladatelům patří Google a Deloitte a další jako technologické nebo poradenské firmy. A já jsem tam prošel, nějakým kurzem a jsem to byl takový ten hlavotřes. I to člověku vlastně odevře oči, zatřese hlavu. A takže jsme vlastně začali jsme jakoby na tom trošku modelu té Singularity University, ale samozřejmě hodně bych řekl upřizpůsobenému, jsme začali s modelem upřizpůsobeným tady pro české prostředí a najednou samo, takže jsme si říkali, budeme tréninková a edukační společnost pro skutečně top management, pro firmy a tak dále. A samo najednou se začala ta poptávka vyvíjet, jako pojďte k nám do firmy na víc než 1 nebo 2 dny. A na víc než jenom s náma udělat jako strategický workshop, který je pro nás sice důležitý, ale pojďte s náma tu strategii implementovat, najděte nám bolavá místa nebo naopak obrovské příležitosti a pojďte to s námi dělat. Takže přirozeně začali poptávat české firmy jakoby tuhletu naši dovednost a co bylo pro mě nejzajímavější a celkem příjemné, ale v překvapení, tak když jsme se jich ptali, tak dobře, tak tady máte jako velká jména poradenských a konzultačních firm a proč voláte zrovna nám a proč slovíte o nás a dokonce nás ani neproháníte výběrovým řízením a dáváte nám to z volné ruky. A tak to my slyšíme každý den jako stejnou odpověď a ta zní, protože jste lidé, kteří to dělali v každodenním životě a nesli jste za to odpovědnost. A spousta věcí se vám povedla, jsou fascinující a řada se vám určitě nepovedla. A to je pro nás stejně cenné. A my to chceme vlastně, aby to tady s náma dělal někdo, kdo má zkušenost, navíc koho známe, protože jsme s ním třeba dokonce i dělali biznis. Děláme dneska pro spoustu firm, které byly vlastně naším klientem, když jsme ještě byli v bankách nebo v jiných institucích.
Takže to je ta první věc zajímavá. Dělat to s lidmi, kteří mají reálnou zkušenost a velkou navíc zkušenost, protože to byly vlastně stovky miliard korun, za které jsme nesli odpovědnost. A druhá věc, která je pro ně zajímavá, je ta naše flexibilní struktura. My vlastně nikdy neopakujeme stejný tým pro více firem. Sestavíme tým šitý na tělo. A to se zase každému líbí, že tam vidí přesně ty profese a lidi s praktickou zkušeností, žádné konzultanty, kteří jsou schopni tam sedět s odborníky z té které firmy a vlastně dělat, pracovat na tom projektu. Prostě si to tam vyhrnou si do ruka, vy mi taky. A odpracují si to. A my nesem plnou odpovědnost samozřejmě za kvalitu té dodávky od začátku do konce, takže není to vůbec žádný body shopping. Je to prostě normálně integrovaný projekt s na tělo sestaveným týmem. Takže ano, tohle nás hrozně překvapilo. Dneska jsme v této pro nás hrozně zajímavé pozici a musím říct, že přesně tohle je to, co nás baví. A co jsme kdysi chtěli dosáhnout a mysleli jsme, že se k tomu budeme probojovat jako roky. A ono to přišlo za pár měsíců za samo. Partnerem této epizody podcastu jsou dluhopisy z portálu dluhopisy.cz. Dluhopisy.cz pomáhají firmám sehnat peníze na své projekty a lidem nabízejí zajímavé možnosti investic. Je to úplně jednoduché. Podle vámi stanovené délky splatnosti, oboru podnikání a výše úroku si vyberete, jaký projekt podpoříte a na čem vyděláte peníze. A nejlepší na tom je, že vývoj toho projektu pak můžete průběžně sledovat. Pokud se chcete o investování dozvědět více, na dluhopisy.cz máte spoustu článků, které vás uvedou do světa investic, ať už přes dluhopisy, akcie, nemovitosti nebo třeba startupy. Můžete to tudíž používat jako takového investičního průvodce a pravidelně kontrolovat, co je na trhu nového a zajímavého. Pro více informací už ale mrkněte přímo na dluhopisy.cz a já jim děkuju za podporu tohoto podcastu. Napravdě jste tady říkal spoustu těch nových technologií, že jo, často to je možná ještě takový ty buzzwordy typu virtuální realita, blockchain a tak dále. Kdy třeba pro tu firmu je ten správný okamžik na něco takového naskočit a zkusit to jako implementovat? Protože je to něco, jako je, o čem se mluví, co se vyvíjí v Silicon Valley, asi se často narážíme na to, že to tady ještě není třeba v Čechách. Já to sám řeším třeba s podcastama, který samozřejmě v Americe hrozně jedou, a pak když tady říkám firmám nebo médiím, pojďte dělat podcast, mi řeknou, no, my si počkáme, až to tady jako bude známější a pak nám to teprve naskočíme. To je škoda, protože zrovna u těch podcastů já jim hodně věřím. Prostě vidím v našem životě prostor pro to, abychom jich maximálně využívali a konzumovali ten často hrozně důležitý zajímavý obsah, který tam je. A bohužel spousta firm zatím takhle uvažuje, naštěstí už ne všechny. Říkají si, no jo, my potom sáhneme, až když to když se z toho stane z té technologie masovka. A to je pozdě. My jim říkáme, prostě to je pozdě, protože vy se budete tlačit na nějaké místo na trhu. Budete něco nabízet a zjistíte, že už tam někdo je. Že do toho s určitým rizikem už nainvestoval někdo. Ale vy už nemáte tam prostor. Už tam pro vás není šance. Proto my říkáme, buďte takový jako early adopters, takový ten, sledujte to prvně. Sledujte co je to virtuální rozšířená realita. Sledujte, co je to blockchain. Sledujte aspoň zpozdálí, co dneska umí hluboké strojové učení, zjednodušeně umělá inteligence a teda. A zkuste možná už si v nějaké dílně, u vás, jo, u vozovkách dílně, jako si něco zkoušet, jak to zapojit do vašich procesů. Tak třeba, když jsme u té virtuální reality, pokud vaše firma designuje něco, což může být automobil, byt, to může být architekt, to může být kdokoliv, zkuste se spojit třeba s malým startupem na virtuální realitu a přemýšlejte, jak to zapojit do svých designerských procesů. Nebo prodáváte zase auto nebo byt, nebo prodáváte oblečení nebo cokoliv jiného. Zkuste popřemýšlet, co by vaši klienti řekli, když jim nasadíte virtuální brýle, jo, Oculus Rift nebo něco, nebo HTCčka, a prostě zkuste, co by to mohlo udělat s prodejem, kdybyste takhle vlastně nabízeli vlastně zboží. A mimochodem spousta českých firm, i těch nejrenomovanějších, dneska zapřáhla virtuální realitu přesně do těchto dvou procesů. Do procesu prodeje, třeba konfigurace toho výsledného produktu, kde vy jako klient sedíte, a nebo do procesu designování. Jo? A my říkáme, sledujte to, zkoušejte to, testujte to, nemusíte do toho zatím investovat příliš peněz, ale říkáme jim, garantujeme vám,
že jakmile už budete mít jistotu, že tohle je ta technologie, která válcuje veškerý biznis a válcuje stranu nabídky i poptávky, a pokud až tehdy tam budete chtít vstoupit, tak už je pozdě. Prostě musíte udělat něco, dělat si něco hodně dopředu. Často se setkám s takovými těma názorama, že často ty korporace jsou takový jako zatvrdlý, že se tam spousta lidí hlídá svý místo a než aby riskovali jako svý místo to, že budou zkoušet něco novýho, tak radši dělají furt to samý. Jak se vám to třeba daří prolamovat nebo se do těch firm jako dostává tady ty nový ideje? Co mě dalo těch 17 let ve spořce nebo ta praxe předtím, tak že opravdu, když vám něco funguje, tak si toho má člověk hledět a vážit si těch lidí, kteří to tam každý den odedřou. A to je první věc, s kterou chodíme do firem. Říkáme, máte nějaký obchodní model, funguje vám, držte si ho. On vám třeba za 5 let dojede už, jako vyčerpá svoje možnosti, ale když vám nějaký produkt vůči nějakému segmentu vydělává, držte se toho a dělejte to. Ale to nestačí. Vedle toho zkoušejte nové věci. Zkoušejte nové věci v oblasti technologií, zkoušejte nové věci v oblasti najímání mileniálů na nějakou spolupráci jako ve firmě mladé generace, prostě ať je to Y nebo Z. Zkoušejte nové věci, protože s velkou pravděpodobností z některé z těch nových věcí se stane váš budoucí obchodní model. Ten starý asi můžete potom zmačkat a vyhodit, ale nechte ho i tak dlouho, jak vám jede. Takže trošku se snažíme jako, a to se daří, zpříjemnit a trošku ocukrovat jako to myšlení těch vlastníků a manažerů. A říkáme jim to, že budete s náma nebo s kýmkoliv jiným zkoušet nové věci, to vůbec neznamená, že ohrožujete svoje stávající. To je výborný. Važte si toho, že vám něco funguje a že vám to ještě nějakou dobu pojede, ale nezapomínejte na ty nové věci. A to je ten přístup, na který oni docela slyší. A pak teda, to je zajímavý, pak vzniká teda velký otazník. Každý se vás zeptá, a s kým to mám vlastně ty nové věci zkoušet? S těma, co dělají ty moje tradiční? Jo? S kým mám zkoušet autonomní auto? S těma, co mě teď vyrábí ten fungující model s převodovkou? Kde, co to potřebuje řidiče? Nebo s kým mám dělat tu novou digitální banku pro mladou generaci? S těma lidma, co dneska sedí na pobočkách a dělají produkty pro pobočkový prodej a tak dále. My říkáme, no tak to asi úplně nejde, ale nezapomeňte, že to jsou lidi s výbornou zkušeností, takže do takového nového týmu, toho inovativního, dejte určitě tyhle ty nejlepším slova smysly, myslím tradiční, jako experty, zkušené lidi, ale namixujte, dejte tam lidi úplně z mimo obor. Já jsem měl v bance velmi dobrou zkušenost s lidmi, kteří přišli úplně mimo bankovnictví, protože se na nás dívali úplně zvenku a novýma očima. To sami platí u autáků, u všech biznisů dneska. Takže a zkuste ten týmek držet jakoby někde trošku zvlášť. Určitě říkám vždycky šéfkám a šéfům jako těch institucí, vemte si za ně takový jako jakousi ochranu nad něma držte a dejte o takovýhle inovativní tým a choďte tam a inovujte s nima. Ale zároveň nesnažte se to držet úplně odděleně od zbytku společnosti, aby na sebe navzájem jako nežárlili a nebyla tam řevnivost. Prostě učte je žít pohromadě, ale zároveň vyhoďte všechna stará pravidla, ať přestanou platit pro tenhle ten tým. Ať je tam zkrácený schvalování nějakých korun, který každá investice potřebuje. Ať je tam zrychlený nabírání lidí, který, když se neosvědčí, tak se taky můžete hezky říct nashledanou. Prostě opusťte ta stará pravidla, protože takhle ten svět inovací nežije. My jsme fakt vystavení jako exponenciálním trendům. Dneska není čas. Trh nám a dychtiví klienti nám dneska fakt nedávají čas na to, abychom všechno schvalovali na 4 úrovních, plánovali rok dopředu. To prostě ne. Dneska a to je změna myšlení. Dneska musíte riskovat, zkoušet nové věci, testovat, prototypovat, vyhazovat, co se neosvědčí, mít dokonce větší chuť ty věci vyhazovat, než vymýšlet. A ona se najednou jedna chytne a zaplatí vám to všechno, co jste vyhodili do toho koše. Pavle, jak vy třeba sám se v tomhle trošku jako držíte na té vlně a držíte si jako přehled o tom, co je novýho, co funguje ve světě? Máte nějaký konkrétní jako zvyky nebo věci, co děláte? Je dobrý vědět, kde jsou ty správné zdroje.
a chodit tam přímo, přímo do těch zdrojů. Ty jsou v onlineu samozřejmě a najdete, my chceme být taky jedním z těch zdrojů, 6D Hub vlastně, CZ je vlastně takový místo pro vás, pro všechny. Tam můžete chodit, skákat si tam, můžete tam být 5 minut denně nebo hodinu denně a tam se to na jednom místě zadarmo všechno rozvíjete. A takových míst my máme ve světě v onlineu vytipovaných jako víc a to detekujeme a sledujeme a z toho si vybíráme, předáváme to tady lidem dál s českou anotací a samozřejmě s odkazem na originální zdroj. Takže za první čtu musí to být efektivně, jinak byste se člověk by se učetl. A musíte pochopit velmi rychle, jako co je podstatou té nové inovace a jak se to dá tady zapojit do života jakékoliv firmy, do které přijdete. Potom, co je nejtěžší, to ještě jde, to umíme asi tak všichni, když máme trošku zicflejš a navíc se takhle ochytřujete navzájem mezi sebou. Ale co je to klíčové, to jsem trošku už nakousal. Tenhle ten svět exponenciálního biznisu, jako do 21. století, nás hrozně přiměl změnit naši mentalitu. Dělat věci rychle, riskovat, prototypovat, a když se to neusvědčí, vyhodit a zkoušet nový, uvědomit si, že geniální věc se rodí z velké kvantity. Že potřebujete 40 nápadů, abyste jeden z nich byl geniální a nikdy to není ten první. Člověk vymyslí 10 řešení na nějakou věc, a to vymyslí každý, to vymyslí vaše konkurence. Ta další desítka už jde hůř, tam už začínají být docela zajímavý nápady od těch lidí, s kterými takhle cvičíme v těch firmách. A takový ten 20. 25. nápad je ten geniální až. A takže učíme z kvantity vycucávat a vydestilovat tu kvalitu. A tohle je hrozně těžký, jo. Změna jakoby myšlení a na to navázaných motivačních schémat jako je hrozně těžký. Ale co nám došlo, že vlastně tyhle ty velké technologické změny nejdou bez změny kultury a leadershipu, takže málo kdy se nám stalo, že bychom se ve firmách, i když jsme tam přišli třeba dělat jako fakt zajímavý technologický projekt nad daty, třeba vytěžovat data prostřednictvím strojového učení a optimalizovat procesy, optimalizovat prodeje a nevím co všechno, tak nakonec jsme tam vždycky se dotkli kultury a leadershipu. Vždycky. Mm-hmm. To je možná takový dobrý závěr, si myslím, že přesně jenom, asi to není jenom o těch hard skillech, ale vždycky to začíná u nás v hlavě, že jo. Pavle, moc děkuji za rozhovor. Pokud si lidi chtějí asi dozvědět něco více o tom, chce parkál na kous 6D Hub. 6D Hub, to 6D je ten náš Hub, portál, který je všem volně dostupný a samozřejmě 6D, původně vznikl jako 6D Academy, dnes to jsou vlastně nějaké 6D služby. A když si otevřete i naše webovky, tak se tam stručně dozvíte, co těch 6D, 6Dček vlastně znamená a začnete i rozumět docela dobře tomu, co se děje v našem životě, v naší práci, v našem podnikání a ve světě technologií. Super, tak já moc díky. Taky děkuji. Tohle byl další díl podcastu Na vlně podnikání. Pokud se chcete stát součástí podcastu, stát se hostem, partnerem nebo položit otázku budoucím hostům, všechny informace naleznete na webu navlnepodnikání.cz. Dejte nám prosím vědět, co si o podcastu myslíte v recenzi na iTunes, Facebooku Na vlně podnikání nebo e-mailu dan@navlnepodnikani.cz. Ahoj, tady ještě Dan. Předpokládám, že pokud posloucháš tenhle podcast, tak buď se chystáš podnikat, anebo už podnikáš, tvoříš nějaký svý projekty a možná hledáš inspiraci od lidí, kteří jsou zkušenější, možná úspěšnější, anebo si už prošli některýma chybama a ty se jima procházet tím pádem nemusíš, protože uslyšíš od nich ty lekce. Upřímně, byl to jeden z mých důvodů, proč jsem založil tenhle podcast. Nejen kvůli tomu know-how, ale hlavně prostě být obklopený lidma na stejné lodi, lidma, kteří se snaží něco změnit a něco vybudovat. Tahle potřeba mě vedla i k vybudování prémiový business community Mastermind Club. Ta placená komunita stojí vlastně na třech pilířích. Za prvý tam máme komunikační platformu, kde se můžeš z dalších podnikatelů ptát na různé věci, řešit s nima problémy, které zrovna máš a tak dále. Ta platforma je k dispozici 24 hodin 7 dní v týdnu a opravdu tam jsou perfektní informace. Taky tam máme nějaký exkluzivní online tréninky od lidí, kteří jsou špičky ve svých oborech. A třetí věc, podle mě možná ta nejdůležitější, je, že děláme s lidmi různý mastermind skupiny, opravdu je párujeme s dalšími lidmi, kteří můžou pomoct a tvoříme fakt takový dlouhodobý partnerství nebo takovou podpůrnou skupinu.
Pokud si myslíš, že by ti tahle skupina mohla pomoct, koukni na mastermindclub.cz/dan a tam se dozvíš více. Takže ještě jednou mastermindclub, psáno mastermindclubská.cz/dan a tam najdeš více informací.